já si tam už někdo zajede. Pane, už to 22 a jsem se taková nemilá věc na tom bývalém serveru. Prostě já jsem si řekl, tak prostě přeskočím měsíce, že bychom potom šli sekat rovnou trávu. Zase nám. Jenže napadl z nich, že jsou tenhle ten sníh. A teďka prostě už, já už jsem tam přeskočil do června a furt tam byl sníh. Tak jako si říkám, jestli ten server jsem musel být rozbitý. Takže jsem to, jako nechal jsem ho. Jako jsem si, kdyby to náhodou, když tak prostě v budoucnu se to nějak podbloku, tak bych udělal, kdyby jsem se vrátil k tamtomu, ale teďka budou vycházet videa z farmy PGR Slivno a já jsem si tady koupil, já jsem všechno prodal a koupil jsem si tyhle dva kombajny John Deere X9 nové generace a samozřejmě peníze jsem si cheatnul, protože mám mody na cheatování peněz. Takže já už tady jsem si to nastartoval. Já mám a jdu sklířit tadyhle to pole s tou pšenicí, jak je tadyhle hned před náma. Koupil jsem dva kombajny z toho důvodu. Já vám ukážu, jak je to veliký, jo. Tohle celý musím sklidit. A já jsem se naštěstí koupil dvě 15 metrovky a ty na ty kombajny. Takže by to mělo jít líp. Akorát já se musím se trošku pomoct s tím. Tímhle modem. Protože, no, ještě jsem to předrátil. Protože já to takhle jakoby, jak to je. Já trošku si budu prostě. Já vlastně mám ten manual attach. Nemám? Aha, já jsem mu zapínal, to je jedno. Na tadyhle, počkej, já jsem koupil. Ty, to ona odletěla, no tak to je hezký, no. Takže já s tímhle kombajnem to je trošku šouknu zádu. Já si tady nemám kurz play, takže já normálně nastavím to. Trasu. Jeď. Naše hlavu nastavím a akorát tady ještě budu muset to hodit takhle přes ten plot. Co to je? Tak. Už musí teďka počkat chvíli, ale ten plot budu muset vypnout, protože mi tady překáží. Takže já na chvíli vypnu. A takže máme rozloženo. Ale trošku do toho vědu. Žádná trasa. Umístění pole. A on generátor tras. A podle mě to nemá 15,6, a má to 15,2. No, prosím. Takže žádná trasa. Ne, podle umístění pole tak. Generátor tras. Tu upravíme na 15,2. Dáme 1 3 souvrtě. Více strojů 2. No, takže takhle máme počítat práce. Už by se nám to teďka seklo. A je úplně dobrý. Takže to bude hodně rychlý, ale budu hodně, asi se hodně najezdím. Tak. Já stávám takhle na max. A kde je začátek? Já až tadyhle, jo. Já vlevo. Já to vezmu potom podle a se to trošku pojezdím, no ale já tadyhle to. On to taky dívat. Tak tam to dám na to doprava. Tadyhle pravýho. Jo,
jsem dával 15,2. Jak jsem dával 15,2. Jo, a on to bude takhle. Co to je? Jak to je vlevo? Je. Ještě to je. Už to nejde. Halo. Já si můžu jet, nemůžu zapnout kombajna. Co to je? Když chápete to. A teda moc ne. Tak to, co s tím je? Tak to je moje pole. Mohu pobíhat, jako kdyby to nebylo moje pole, ale... Chuba, chuba. Asi to nejde. Jak můžu někdo žít se s tím? To má jsem složil. No. Já jsem se zapnul, ale... Já už vím, čím to. Co? Víš, že já jsem se zapnul, ale... Nemá být tady, že? Tady takhle lidi takhle nechápu. Víš, že to má víc, jsem ten kardon. Pomalu na kopot. Víte co, že tenhle kardan má být tadyhle na tom nevývodě a prostě jeliš ty. Nemá být takhle na tady tom pověšenej. No protože to bude tadyhle odsaď z toho náhonu, co bude na leštu. Už to mám. Tak nevím. Teď to už to jde. No jasně, jo. Jak by to našlo. Tak to nejde do hlava. Super. No, tak jsme to přišli. Teďka zapneme tam toho. To je chváme. A ten je tabulátorem, tak. Na záru to moc nejede, ale aspoň že dopředu to je těch 40.
Tak. Já můžu tebe dát follow na sociálních sítích. Mám jak Instagram, tak TikTok. Nejen na TikToku jsem. JD7 do 70R. Jsem na TikToku a na Instagramu bb.malý10. Tam mi to můžete nahodit follow a samozřejmě tady na YouTube taky. Dejte odběr a ať máme. Ať máme aspoň, třeba v létě bych chtěl mít aspoň nějakých 100 odběratelů. Je to jako 2 měsíce, tak jako tomu to bychom mohli dát. Ne. Nechce. S tím 100? Až to chytí ty velký otáčky, tak se to teprve rozjede, ten kombajn. Nechápu. Víte co? Zase to nabere nějaký otáčky a potom se to zařadí. Mně je to jedno. Jede jenom o to, aby se ten kombajn vůbec rozjel. Já už vím. Já tam to už musím pozastavit. Čekaj to tak. Tak. Teďka. Yes. Víš, že mám ten, tady se to naběhne nějaký otáčky. No a potom už to jede. Tak. Vpravo. A tady je server na to začtát. Pravo. Pustit. Dobře. A je to. Tak. Jo, jeden dobrý. Takže tohle bychom teďka měli. Já se zavřu mapu. Tu mapu. To bych teďka nepotřeboval. Teďka já si stával jsem se hodně modu. Pardon, uvolal jsem, že jsem učekl na mikrofon. Posloucháme. Můžeme vzít tyhle 8 čtverků. Což jako to vypadá? Ne, nevypadá. Vypadá to nemá jakoby ty větší, širší patníky. A tady to má takhle tak. Glas. A to jo, a to půjde. Akorát vůbec. Nejsi, že já jsem koupil klasický 8R. Takovýhle. Máme 8400. Dostavení kol. To samozřejmě úplně nejštější teda. A jedno. A jen co je tohle blbý. Toto je tohle. Dáme si blatinky. Takhle třeba vidí. Tak já si tam dám tohle, protože já už tak si to můžeme pozměnit. Hodí barva. Já se černý nelíbí, já na mé klasickýho zelenýho koupit. A ještě si koupíme flígu náběs. Samozřejmě je to největší, když. 12 metráku, 12 metráku, 12 metráku. Takže to je asi úplně jedno. Ne, tady má tak, tak. White. Já mám black. To je tohle jedině. Je to jako bym tady tam ten těch 12 metráků. Ok lidi, takže pro tohle video by to bylo všechno. Já se s váma loučím a čus.